Čau. Čau. Paní Dina, slyším? Masopustní koledu. Pánové, vážený pane hejtmane a koledníci, povoluji tímto odkoledování naší obce. Jménem obce, jménem svým, vám přeji dobré pořízení při koledě. Buďte hodně veselí, dobrého chování a vystupování si zachovejte, práva kolednická dodržujte a čest a slávu obci prokazujte. A protože běžní hrub neměli, pokud jsem vám snad lepší, vy jste se dobře po cestě poměli. Ha ha ha!
nám, hele, jo? No, vidíš, pak, že tam nepůjde. A šel tam dobře, vidíš? No, hele, díky. Zatím, čau. Tam já jsem uteklý.
pošáků, nejlepší hospodáře. Psa, a jeho paní! Naše klobouky!